ty zápasy doma jsou super, protože vás žene vás publikum a přece jenom to nějaký prostředí, ten let je nám známější než hostující zemáky, takže to je pro nás plus, ale nám moc času jako nezbývá do toho zápasu, takže dneska je nějaká regenerace, nějaký větší, zítra potrénujeme a musíme se z toho prostě připravit na ten nedělní zápas. Myslím si, skvěle udrželi puk v útočném pásmu a dostali jsme trochu tu hru. Pohybem jsme si vytvořili nějaký prostor a mám tušení, že jsem dával zadovku na Mandyho a ten to dal na Časiho. Časi snažil vystřelit do brány a já jsem se jenom otahoval toho beka a stečil jsem do toho hokejku. No, šťastně se to odrazil do brány. Já jsem doufal, že nás to víc zvedne a z toho nějakého, dostaneme se do nějakého tlaku, využijeme nějakou šanci, kterou si uděláme, ale bohužel se to nestalo, dospělo to až do nájezdu a Plzeň byla v tom šťastnější. Nevím, asi jsme si neudělali takovou šanci, aby jsme byli schopni ji využít a Plzeň to samý, takže golmani chytali skvěle a žádný gol nepadl už. Tak každý bod je pro nás důležitý, ale my jsme hrozně rádi, že jich sbírali víc, tohle je málo a to nás nemůže jako uspokojit, takže pro nás to není úplně splněný cíl nebo pozitivní zpráva z toho zápasu.